míříte na výchozí bod. Prvním cvikem jsou polohy na dálku. Cvik začíná. Povel. Lehni. Poslední povel od psa. Polohy. Kepsu. Povel. Nazi. Konec cviku. Dalším cvikem jsou odkládačky za pochodu. Pojďte na výchozí bod. Cvik začíná pochodem vchod. Povel. Otočit. Povel. Otočit. Povel. Otočit. Zastavit. Konec cviku. Dalším cvikem je směrový aport. Pojďte na výchozí bod. A aby to vidělo pravý aport, jo? Jo. Právě se o to snažím. A mě. Vypadá. Dalším cvikem je vysílačka do boxu. Cvik začíná. Povel. Povel. Kepsu. Kepsu. Levo. Na výchozí bod. Přivolat. Zastavit. Konec cviku. Paráda. Konec? Ano. Paráda, ještě mi natočil odchod, jo? Mhm. Rimi.